Během uplynulého půl roku přibylo do řad občanů města Dolního Benešova mnoho malých občánků. Město tak pro ně a jejich rodiče připravilo slavnostní akt. V dnešního dne přivítáme do řad občanů 22 dětí, z toho 11 holek a 11 kluků, takže to máme krásně na půl. V místní kulturní síni se sešli rodiče se svými potomky, aby byli oficiálně přivítáni. Děti ze základní školy měly připravené hudební pásmo. Načančané dětičky a rodiče přivítala zástupkyně městského úřadu. Jsem rád, že vítáme tolik dětí, protože když se rodí v dědině dětí, tak je to vždycky známka toho, že se tady dobře žije, a já doufám, že dál se tady dětem bude dobře žít a rodičům, a že vždycky najdou pochopení u města, tak aby vytvářeli podmínky pro šťastný a klidný život v našem městě. Rodiče se zvětšnili svým podpisem a obec si pro děti připravila finanční i věcné dary. Samozřejmě chtěli bychom jim dát na upomínku pamětní list, malý dáreček a taky samozřejmě finanční odměnu, to znamená podle toho, kolikáté dítě to je, u třetího dítě to je, myslím, 3 000 korun, jak je to 1 000 korun jako taková odměna. Ale hlavně bychom je chtěli společně přivítat, což je to nejdůležitější. A chtěl bych popřát všem rodičům, aby měli hodné děti, aby je poslouchali, aby je naučili všemu, co je naučili jejich rodiče, tak aby potom, až jim odrostou, se radovali z toho, co je všechno naučili, a oni jim to určitě potom rádi splátí. Z Dolního Benešova Lenka Racko.